Zdravím všechny hráči a hráčky u druhého dílu Lego. A tohle Lego už bude jinak, protože protože já budu bez jednoho tohohle kola, protože tam na mě padá koule, takže já jdu na první a tenhle díl bude dobrý. Tak. No, už zase blbá, co dole. Přeskočit. Tak, to jako vždycky. Tak. Tak pojď sem, ty mají zlatá kovičko. Tak to je jedno. No. No tak tohle ne! Se takhle kloupem. Co máme zbalený? Tak krásně, krásně tak. Něco nahoře ještě je. Čekám tady na vozítko. Jak to, že mi to nejde skákat někdy? Trošku podivné. Ne! Tak, super. A hned z toho zeskočím dolů. Tam to. No, to se nedá. To se fakt ale nedá. To se fakt nedá. Tak já to dělám bez toho a budu rovnou v celý. Já to dělám zkrátkou, prostě mi to je jedno, to je ničím. A jsem tu. To byla zkrátka, prostě zkrátka. To bylo prostě zkrátka. To byla prostě zkrátka. Wow, už nemám nervy. Jsme natáčeli první díl, ten byl docela jednoduchý. A někdy mi tohle nejde, protože toto není zase tak jednoduché, potom jsou ostny a mě to klouže. To skákání mě to neskáče, takže se nesmějte. Myslíte, že je granát lepší, anebo střílení? Granát, super. Tak to už rozstřílíme. Ano, počkej. Tak, dovezem. Jsou koule. Takže tak. A tak. Tak to rozstřílíme. Tebe bude. No, nic tam není, OK. Jedu. Bum. Počkat, já myslím, že tady něco... Ale není, takže dobré. Hustý, já ani nemusela skakat. Takže tady skočíme, zase mě to zmáčkla a teď jsem zemřel. Takže tu myš dám tady. Ne, tam se nádá, a ona druhá kola se nádá. Uj. Já jsem borec. Tak. Teďka musím dávat pozor, protože zrovna mě spadne to.
Tady nás vystrašili, že tam padá ta kole, ale tady už je tak nechci. Oni nás chtěli vystrašit, protože já jsem se vystrašila. To bylo napálení, to se nechce. Takže dáme to třetí kolo. To prostě hrajeme od znova. Ale někdy můžu natáčet i jiné lidi. Má. Tak, tady zkontroluji. To nikdo neví. Takže tu chodím prostě jako ten bílej, doprava, doleva, doprava, doleva. Doprava a doleva, doprava, doleva. Na. Ne. Naposled. Počkej, ne, já to nepustím. Jak to šlo to furt zabít, já to chci vidět. Fakt to udělám. Jo, tak vy chcete víc granátů? Na. Oh. Na. Oh. Tak můžeme jít dolů, když to rozstřelíme. Uj, hej, to nejde ten skateboard. Ještě chápu něco jiného s tím kolečkem, pojď sem ty kolečko. Takže já si dám ještě nějaký trik, co s tím můžu dělat. Protože tady to kolečko tam musíme dostrčit do té díry. Pojď sem. Ne, to nahadím jak toho bílého, že si myslím, že zdrhnou na tom prvním. O, jak si sud. Pojď sem. Dobře, nic. Tak. Jej. No, tak, tady na to vyskočíme. Tak, krásně jdeme dál. Počkat. No. Počkat, ne. Já potřebuji znova. Počkat, jaké kolo já tohle, já jsem zlata. Protože tam bylo takové to zlaté. A to já potřebuju. Ale nebojte, my to zvládneme úplně na rychlost. Ano. Tak, my to tady zvládneme na rychlost, jak kdyby něco. Tak, tady to pojedeme rychle. Rychle. Granát. Tak, jdeme dolů, rychle. Jdeme. Na kolečku tu čekám. Pojď pod nohy, no jo. Tak, jdeme, střílet. Jo, pugnu se, super. To tam dojede, super, střílím. Jedu tak, mrknout. Tak, mě to tu pustí. Krásně, nádhera. Tak, teď jedu pryč. Ještě, jak jsem to měl zebrat? Tak, krásně. Zmačknout, zabít. Tak, padám. A mě to zabil, jo. Zabít. To nás to nepustí, tak, rychle, tak. Tak, dali jsme to, jdeme tudy, cíl, hotovo. Jsem přeskočila, super.
No super, máme 2 hotové. Takže my jsme měli to 3, takže bez tohle nebudeme dělat, protože to je nejtěžší, tam nám nepadá i kolo, takže... Takže čau lidi, uvidíme se u dalšího díla.